Film od feeder mistra světa Déme Gábora. Metoda feeder škola, moje tři oblíbené způsoby spojování šňůr. Film na feedermethod.cz. Velmi často se setkávám s otázkou, kterou mi lidé kladou, jak spojují své šňůry. Může to být hlavní šňůra nebo návazcová šňůra, takže jak je upevňuji, aby si zachovali svou pevnost v tahu? V mém případě je to dost jednoduché, protože používám jen třemi způsoby vázání. Teď je představím v tomto videu.
Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.